Nereboot all, jak ten No. gay. To se oni nás známkují. Predstavte, jak to ti zajebe, ja ti dám známku, že jak dobre. Jaký chuj je? Ty si. To viem. Není tam nikto? Jsi tam byl? Aha, on je na kameře 8. Je, hele, tenhle čurák tady chodí. Kto? Přijď se podívat před sebe. A nejdi víc na kamery. Jaj. Kam išiel ten buzík? On je na kameře 7, on pôjde do ventilácie. On ide ventiláciami. Nereboot all! On je vo ventiláciách ten No. gay. Predstavte, jak to ti zajebe, ja ti dám známku, že jak dobre si umel. Jak dobře si umíral. Čo? Jak dobře si umíral. Jak moc bolestivo? Jak moc si to prožívá. Kam jdeš? Ja to nemôžem ísť. Jak nemůžeš? Mne to nejde ísť. Co to To jak chodíš? Ja neviem. Nevidím Nevidím sa. prdeli dopředu. It seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you. Thank you for choosing Angsty Team. Čím budete slavit? No, budu slavit dobrým jihomoravským vínem. Nie, vy hajzli. Mě to nejde zavřít. Ani mne. Tak, hajzli. Dobre, už sa zatváram. Je tak. Dup. Nein. Co dříve musím mít za malou sílu, aby se to takhle. Aby to nebylo. Ne! Hajzli. Hajzli. Nein! Tady daleko jsou ty dveře, vole. Féro. Sme v obchode. Takže kroučnu. Ale tu je hotel. Ne, to není hotel, to jsou ty kanceláře. Aha, Co to? čo? Že dají kidnap. Čakaj, tu bol ten gej, ne? Jo? Tak, on asi vie, jak sa používajú výťahy, že? Doufám, že ne. To čo je? Je za nami. Submit. Mám. Je tu. To Áno, Maxi? všimol som si. On sa teleportuje. On je debil, pozri sa na neho. Už ho mám. Ja som našiel jeho. Našel se, jo? No, ja som ho stratil. Som akorát povedal, že to by bola sranda, keby som ho našiel, ne? Bude hororovky jsou to, aby jsme hráli, nespeedrunovali. Go eat cats. Ty spadol? Aha. Jsem nečekal, že tam není. Našel jsem výtah. Ja neviem. Ono, tá entita vyzerá jak ty? Aha, fakt. Taky jsem našel sám sebe, neboj. Bežím za tebou. No ty, a ne ty zároveň. Po mně jdou oba dva. Takže niektoré levely sú čisto proste safe, len tam musíš mať nejaký puzzle. Jo. Ne, puzzle ne. To se my děláme z hororovek nehororovky. Chceš? To si. A? Aha, tady něco? Tam je tak. Aha. Škola. To něco slyším. Ale to je světlo. Čau. Chlapík! Co péče? Jo, funguje to tak. Dej za mnou. Funguje to tak. Čo funguje? Že prostě musíš utíkat, pak se zastavit, utíkat, zastavit. Okay.
Teba zabil? Jo. To čo máš za uchylku s tým nábytkom v stene? Už aj Neviem. výťah je taký postihnutý. A. Ty zmrde. Prečo? Já jsem tam hned skoro byl.